V roce 2018 nás čeká největší 90-kových mejdan všech dob tady u nás v České republice v Praze v Holešovicích. Je to tak 25.5. na výstavišti 19th Explosion, tady ty největší hvězdy 90. let. Ano, je to prosím vás poslední květnový pátek a čekají vás Two Unlimited. Culture Beat. Hathaway. Fun Factory. Třeba Dr. Alban. A spousta dalších. Ano, jich celkem 14 interpretů a my dva, Zorka Hejdová a Pavel Cejnar. Těšíme se na vás poslední pátek v květnu 25. a začíná se už v 16 hodin. Bude to mejdan. 90s Explosion v roce 2018, tam musíte bejt. Yeah.